Dobře si přehoďte, ať vyšlápnete kopec, nic vás nezastaví. Pořád dodržujte ty odstupy, jo? Znáte to. Nebudeme to furt vyprávět dokola. Už jste zkušený piloti. A co ti bolí, Lukáš? Ty jeď kousek dál. A tohle to si myslíš, že od té ránky? Jo, takhle se zpraštila. A teď tě to vůbec nebolí, když na to sám. No tak to jsi jenom lehla asi, ne? Andrejku, dej si ten přední tác na prostřední, na dvojku, levou rukou. Tak, šlápni. Tak. Dobrý den. Teď ještě je možná vhodná chvíle na to, abyste se teď krátce napili, jak říká Péťa, slažili rty, protože tam nebudeme moc každých 50 metrů zastavovat, jo? Dlouhej. Pozor, jde nákladní auto. Potřebuješ čůrat? Tak teď. Ty jsi nějak zle přehodila. Krásně ukazuješ, jsme na hlavní. Před děčárku. Pak třeba i Andrejku. Dál od sebe, holky, dál, ať se nesrazíte. Tak. Ten poslední kopec tě určitě nečeká, to tě Šárka zachrání. Jsem Šárce, asi za půl hodiny vyzvedne auto, zavolá nám, vyzvedla by Lenku, možná i Šárku. Dobře, jestli tam druhý tác vepředu, levou rukou. Šary, dej si tam do pravý ruce jakou čtyřku.
Jede auto. Všichni u kraje, rozestupy. Pozor, auto za náma, ke kraji. Jako kretén. Pozor, nenabourejte se. Vidně šárku předjeď, ukáž, nic nejede. Nádhera, pětku si tam dej. Předjít ti dál, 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 ti nesrazíš. Anet, pozor, co to bylo? Tak, 4 kilometry do Jistebnice. Tak, holky, co byli posledníci, se napijou a budeme pokračovat v krasojízdě. Dáme, no. Musíme najít nějaký místo, kam se budeme moct chovat, aby nás něco nesmetlo. Právě. Tak, popojedem. Pořád ty rozestupy. Jedem, Marku, Stando, Andrejko. Super, krásně vám to jde. Můžeš, jeď. Slejze, já tě postrčím, Leni, pojedem spolu. Holky, šlapejte, my vás předjedeme asi. Ještě předjíždíme, pozor. A už nám to pojede z kopce. Auto v protisměru. Pojďte u kraje. Jedem, žádný rozestup, anebo předjeď. Tak si přehoď. Pětku. Lenka čeká na mě, jeď, Andrejko.
Zaklení, jsem za tebou, nelekni se mě, zase ti budu strkat. Předjedeme Šárku. Šárko, předjíždíme tě. Andrejko, předjíždíme tě. Aneto, předjíždíme. Se tady svezeš z kopce. Já jedu pro Šárku. Pojď, já tě postrčím. Už jsme nahoře. Je to v pohodě, pojď. Ukažte doleva. Bude svačina. Koukej, koukej, co je v protisměru. Sundejte přilby. Rozepněte drezy. Jděte se vyčůrat. Pauza na svačinu. Krásný stín. Bez auta. Spousta místa. Krásně jste vybral, Peťa. Nádherně. Odložte kola, sundejte přilby. Pojďte se vyčůrat, napít, vyndejte sváči. Máme pauzu. Jste někdo bez vody? Aneta je bez vody. Holky se jdou převlíkat tamhle nahoru, ať na ně nevidíme. Do plamek. Jedem, pojďte, Marou, spok. Jsem suchý. Ale si. A jestli to je batůžek, tak ho hoď takhle za sedačky tam do kuchy. Dojeď, Anetu. Ukazujte všichni.